Zdravím všechny u dnešního videa a po dlouhé době je tady další velká knižní reakce. Některý jsem přečetla za ten zhruba skoro rok. Není to úplně jako celý rok, je totiž začátek října, ale řekla jsem si, že to tady jako že natočím. A máme tady kolik? 5 knih, které jsem teď jakože přečetla v tomhle jakoby roce. Je jich jenom 5, protože prostě jich jenom 5. Ale máme tady super knihy, nějaký knihy jsou to tam propadáky a tak, takže vám ukážu teďka, co budeme dneska hodnotit. Můžeme jít na to. A první knižka, která je asi úplně nejlepší knižkou, co jsem četla vlastně v tomhle tom roce zatím, tak je Křídák o CJ Tudor. Je to světový bestseller, debut roku 2018 a nakladatelské Kalibr. Ta obálka je prostě, není to lesklý, je to prostě takovýhle jak tabule vyloženě, tak jako no, v tom křídě prostě ta obálka je naprosto nádherná. A ta knížka byla naprosto, ale úplně skvělá. V průběhu knížky se nám tam prolínají dvě dějový, jakože ne, časový linie. A jedna je z 80. let a druhá je o 30 let později. A mě to trošku jakože připomíná jakože Stranger Things, protože je to o skupince malých dětí zhruba 12 letech, určitě 12 letech. Hlavní postava se jmenuje Eddie a je to v 80. takže a vlastně se tam řeší jako to, co se tam jakože řeší. Než jsou tam jakože paranormální jevy, ale prostě mi to tímhle připomíná. Ale tak jako to je totální prostě true crime story, ale je to úplně šílený, crazy a na konci vám to si jako zapadne dohromady. A já mám tady takovou jako knížku ještě jednu. Je to můj knižní deník, který jsem dostala kdysi dávno, ale furt jsem zapisuju knížky, které přečtu. A protože jsem to četla už před jako nějakou dobou, tak jsem si to tady jako otevřela, aby jsem měla nějaký poznámky k těm knížkám. A právě, že tady jsem tomu dala hodnocení 5 z 5 jakože hvězdiček, takže jako úplně. A tady jako do poznámek jsem si napsala, že se nepočítá s tím, že to takhle dopadne. Což už o něčem jakože vypovídá. A je to crazy, je to super a moc hezky se to čte, zatáhne vás to jako do děje. A vlastně jako ještě tam je jako jedna holka s nima, takže to úplně jakože odpovídá. Koho zajímá true crime, tak podle mě tohle to bude prostě pro vás, protože já jako osobně mě hodně zajímá true crime a tohle to bylo úplně, tam bylo prvky tyjo, hodně toho. A jako řeší se tam jako mrtvá jakože dítěte, či teenagerky, protože ty děti jakože najdou jakože to tělo ty teenagerky. A od toho celého se to jako odvíjí a je to úplně naprosto totálně crazy. Já vám vlastně vyfotím tady, co je tady jakože napsané zkráceně ten děj, protože to asi sama nebudu moc úplně jako popsat, ale naprosto vím, že tu knížku totálně můžu doporučit a mám tady od CJ Tudor ještě jednu knížku, kterou jsem si připravila na tu dobu, že to budu číst jakože teď, protože je začátek října, blíží se Halloween a já jakože to období miluju, i když loni byl krásný podzim, vyšly mi 3 vlastně podzimní vlogy, takže se na ně určitě můžete jich podívat, protože jsou krásný. Ale letos mě ten podzim docela zklamal, protože je docela jako hnusně venku a není jako nějako nic hezkého, to teda jako není. Ale to jakože nejlepší kniha jako zatím. Pak tady máme další knížku a to je Na obtíž od Colleen Hoover. A to byla první knížka, kterou jsem zkusila od Colleen Hoover, protože mě to prostě zajímalo. A prostě ne, to nebylo dobrý. Ten děj byl prostě, mi přišel jakože o ničem, jakože dopadne to tak, jako jak předpokládáte. A sice jsem tomu tady dala jakože 3,5 hvězdičky, teďka úplně zpětně nevím jakože za co, protože ten děj byl prostě taky jako dost o ničem. A už jsem se rozhodla, že Colleen Hoover nebudu číst, protože si myslím, že je tady spousta lepších autorů, než je ona osobně, teda si to myslím, že samozřejmě můžete mít jiný názor. A je to prostě o tom, že nějaká prostě je rodina, že v kostele a jsou tam nějaký dvojčata, se tam do toho přimotá nějaký čo, kluk, no, si nebyl to jako,
A já tady ve svých poznámkách mám jako, že to je kniha jako, že čtení deníku, a to asi jako je pravda a že se četla docela dobře, takže asi proto jsem ji hodnotila tak, jak jsem ji hodnotila. Ale jinak jako nevím, já jsem si koupila, protože byla ve slevě asi a to byl jako jediný důvod, jako, takže asi tak, no, tak asi si obrázek udělejte sami, ale já bych ji úplně nedoporučila. Jako další knížku, kterou tady mám, je nová, jako asi nejnovější povídková sbírka od Joly a to je Za 5 minut zvoní. A má to zaprvé krásnou ořízku a já tyhle jejich povídky naprosto miluju prostě, protože jsou, je to rychlý čtení, každá povídka je jiná, originální, je tam hodně autorů, takže máte jako na výběr a vždycky můžete tak jako hodnotit, kdo má jako lepší povídku nebo tak nějak. A já tady ve svých poznámkách napsaný, že je to asi nejlepší povídková sbírka od Joly, kterou jsem zatím jako četla. Je teda se školní tématikou a vyšla jako v lednu, to od 13 let. Tady ty dvě jsou tak od 15. A já jsem ji hodnotila 4,5 hvězdičkama, což je jako hodně dobrý, protože ta knížka je prostě fakt jako super a všechny ty vlastně povídkové sbírky jsou super. A já mám teďka na podzim připravenou ještě jejich už jako docela starší povídkovou sbírku a to jsou Historky ze tmy, protože se blíží ten Halloween a obávám se, že letos to nebude všechno tak, jak jako to bylo vždycky, takže mám plán prostě číst. A takže tohle stupničko rozhodně můžu doporučit a je to fakt asi, je to super, no. Asi druhá nejlepší knížka, kterou jsem tady zatím zmínila. A teďka tady máme pro mě osobně velké zklamání, protože tady máme knížku, o který jsem měla velký očekávání a jako velmi z toho docela smutnou, no. Máme tady Šach a mat od Ellie Hazelwood, což je vlastně asi moje nejoblíbenější autorka. A je to od nakladatelství Loy, má to samozřejmě krásnou ořízku, tady je věk 15+, a no, byla jsem prostě docela zklamaná. Tak se to jako táhlo, dal jsem tomu jenom 3 jako hvězdičky z 5. A docela mi to jako mrzelo, že to bylo jako takový prostě. Je to prostě o tom, že tady ta holka jménem Mallory prostě její kamarádka přihlásí do šachové soutěže a ona tam vyhraje nad tímhle Nolanem, největším mistrem šachovým na světě. Nebyl to jako a je zase tak jako špatný, jako myslím, že dobrý nápad, ale já jsem tam měla trošku takovou čtecí krize, no, a nečetlo se mi to moc dobře. Že se tam prostě toho děje jako moc mi přijde, a no, nevím, jaký k tomu mám najít takový jiný slova. Takže asi tak a jdeme na poslední knížku, kterou jsem zatím teďka přečetla v tomhle roce. A poslední kniha, kterou tady mám, je Počkej na moře od Veroniky Opatřilový. Je to prostě román a odehrává se to v 60. letech v Británii, myslím? Asi jo. Na nějakém ostrově Británii. Je to o vztahu žáka s učitelem. Já tady v poznámkách mám, že jsem jako nečekala, že to dopadne tak debilně. Protože to dopadne tak jako, že prostě ten kluk odjede. A tím to končí. No ale každopádně jakože mám tady jako v poznámkách už nemám číst Veroniku a že nikdy nemám chodit o nikoho s někým o 20 let starším, co by jsem ani nechodila, protože jako já se omlouvám, jestli máte jiný názor, ale prostě se mi to úplně nelíbí. Dala jsem tomu 3 hvězdičky a je to prostě o tom, že tady ten kluk je jako nor a on přijede do Británie studovat a zamiluje se tam prostě do svého učitele a teďka prostě tam je úplný jakože zvrácený love story, jako je, nic prostě nepřijde, jakože než prostě utajovaný vztah, kdy prostě on je úplně psychicky v háji, ten učitel je takový debilní prostě a nakonec to dopadne tak prostě, že odjede. Se omlouvám, jestli tam mám tady právě prozradila nějakou extrémní zapletku. Ale tam jako moc extrémní zápletek není, až na to, že se stěhují nebo že jsou vkrádá do baráku a tak prostě jako je to takový, je to prostě debilní, asi tak bych jsem to prostě popsala.
nic jiného k tomu asi jako co říct nemám, je to od nakladatelství Prostor. Je to rozhodně 15+, tak jako, a to je vše, co bych k tomu řekla. A to by bylo už dnešního videa všechno. Ty dvě knížky rozhodně doporučuji přečíst, prostě to jsou nejlepší na světě. Budu se těšit u dalšího videa, teď bych chtěla jako natáčet víc takovýchhle videí, protože prostě proč ne. A budu se těšit příště, tak dejte lajky, odběry a sledujte mé Instagramu a ahoj!